Takže ahoj, zdraví vás Grulan. A dneska jako další díl si natočíme Minecraft, ale dneska to bude Skyblock. A budeme točit vlastně na další a další díly, takže vlastně na party. No a my už jsme si to teda rozdělali, jak vidíte, ale to nic není. A když říkám my, tak mám na mysli samozřejmě, že s někým hraju. No a dneska hraju, a i v příštích dílech s ním budu hrát, a to je Honala VIP. Wow. Takže čau Zdravím vás, Honalo. dámy a pánové. Takže můžeme jít točit. A tady je ovšem náš vynález. Tady máme vlastně vodu. A vidíte, máme tady vlastně vodu, to máme zadělaný koblem. Ano, můj nápad, že ano. Ano, přesně tak. A máme tady vlastně hlínu na to. No a máme udělaný dvojí generátor, že je vlastně tady, když kopneme, tak vidíte, tady máme poschovanou lávu a tady se nám dělá vlastně kobl a tady taky. Takže máme dvoj generátor, to zavřeme teda. No a... Já jsem to sklidil. Jo, dobře. A my teda teďka v tomhle díle si postavíme asi barák a na to potřebujeme sesít to dřevo. Hej, tak budeme to jakože sesekat, ne? Jo, a ještě se pokusíme o farmu na vesničany. Jo. Jestli bude fungovat. No, to jsem zapomněl. Takže jo, počkej, já si vezmu ty sekírky a jdeme sekat. Hej, tak běž z druhé strany, já jdu teda odsaď. Dobré. Se tady sekírku, já si ještě vyrobím. Hej, já toho Endermana Máš fakt šutry? nesnáším. Jo, 2. Na. Jsou 3, to asi neklapne. Hej, on to zase rozbil. Tady máme hlinu. On to čorl. Hej, ty máš zapli zvuky? Co? Ty máš zapli zvuky? Aha. Já si říkám. No. Takže to tak. Zasekáme. Trošku si zeslab ty. Co? Trošku si zeslab ty zvuky. Hej, když tak si ten mikrofon trošku zesil, máš ho jakože takový potichu. Ale jenom jakože o trošku. Dobrý. V pohodě. No, dobré. No, tak vyrobil jsem si pár sekírek. Jo? To bude stačit. Kolik jsi vyrobil? Já mám 3 a jedna je do dobré. půlky. Já mám u sebe 2. Jo, už jsem spravil vlastně ten mikrofon, takže už by mi mělo, nebo spravil, vlastně jsem si koupil nový mikrofon, jsem si ho objednal, takže už by mě mělo slyšet daleko líp. Teda doufám aspoň. Ještě to nemám moc zkoušené. Ale já si myslím, že jo. Byl docela drahý. Haha. No, stál mě hodně. Takže by měl fakt čít. Kolik máš už toho dřeva nasekaného? 36. Jo? A kolik ty? No. My nemáme asi šutr, že? Další šutry. Ne, ale jestli teď můžu jít. Ale mám sekírky u sebe, takže jestli chceš. Já mám už poslední. Mě tady tahle každou chvilku rupne a už budu mít jenom jednu. Hop, máš tam. Kde? Dole. Jo, díky. Můžu. Říká, že tady nejsou baťušky. Aha.
A ještě teda k tomu Skyblocku vlastně, my jsme teda s Honalou hráli hodně serverů, ale jsme se teďka rozhodli, že bychom točili spolu, no a tak nás napadlo, že už jsme, vlastně oba dva už jsme hodně dlouho teda nehráli Skyblock, asi, no já nevím, jak už to může být dlouho, Honalo. Já jsem hrál tak před půl roku. No, tak to já ještě díl teda. Jsem ho dlouho nehrál. Asi už, no, to už bude tak rok určitě. Takže to, já už jsem to celkem zapomněla, ale už se chytám, takže dobré. Takže kdyby se vyskytly nějaké chyby, takže se předem teda omlouváme. Z takového malého ostrovka jsme udělali zatím trošku větší. Aby se nám sem vlezl aspoň barák, nějaká ta farma. No. My to, Skleník nějaký. to pro jistotu radši ještě zvětšíme, ale... Dá se tady portovat na shop, ale je to docela drahé, takže... Já vám potom ještě ukážu ten generátor dvojí, jak se staví, vám ho popíšu. Vám ho popíšu teďka. Pojďte teda, půjdeme tam. Takže vlastně, Takové vychytávky, na které jsme přišli, když jsme ho stavěli. tady vlastně, jak máte tarík, tak tady dáte kyblík a on vám steče semka, že? No a tarík vlastně dáte další díru a dáte ještě jednu díru do země. A já vám to tady odkryju. Šup. Vidíte, tady máte vlastně jednu díru a tady máte dvě díry. Takže to je normálně, jak kdyby se stavěli normální generátor, ale vlastně dáte sem lávu a z té druhé strany uděláte vlastně to samé. Prostě generátor pro dva, no, pro dva lidi. A tu vodu na druhou stranu, aby vlastně byla láva tadyk a tady by se to vyrábělo a tady uděláte to stejný tu s tou vodou. No a máte tady ten generátor a potom si to můžete třeba jako my tady takhle uzavřít. No a bude to celkem pěkné. Nám se to teda líbí. Tady teda Honala omylem koupil růžové vlny, omylem, tak jsme to teda využili aspoň nějak. Tady tou břízou vlastně máme, jakože označený, na dřevěné uhly, s ní vyrábíme. No, to hlavně. No a my teda tady z toho, co sekáme teďka, už určitě teda, ne asi, ale určitě já pozbírám sazničky, jo. Z toho postavíme ten barák. Baráček. Hej, spadlo 20 sazeniček, a i víc. No, 5 u sebe, Jo. ale mám asi tak stack a 9 už. Stack a 9, 2 stacky a 9. A jablko aj. Dáme tam tak ze 30, ze 40 dveří a snad No. se to povede. To by mohlo. A chceš to dělat pod tím ostrůvkem, nebo Ej, to rozšíříme ten ostrov ještě víc a uděláme to? No, asi to rozšíříme. Ale to jako to pod tím budeme stavět taky, no, taky patro. Uděláme tam, nebo ne patro, ale uděláme tam taky menší schody, uděláme, já nevím, tak 4 bloky dolů, a nebo 5, a tam postavíme když tak další. Když tak potom, jak to postavíme dolů, tak zvýšíme a jako zvětšíme tu vrstvu, ne, ať tam máme víc vrstev, ať to třeba když budeme kopat dolů, tak ať tam se nespadneme. No jasně, no. To podlaží. No, a hlavně. Lepší. Počkej, jo. Jsem tady sbíral ty. Já jdu posekat to bílý, jo, to břízu. Já dám rovnou do pece. Nebo tady to je vlastně na prd úplně. My ani nevíme teda proč to sázíme, ale jako my to dáváme hlavně do té pece a někdy to teda jako postavíme, ale vidíme, když tak na co to bude. Mám sazeničku toho bílého. Vzal jsem jo? Vzal jsem jo. No. Počkej, a jak to teda uděláme? A ano, prší. No tak ale, aspoň no to je jedno. A by nás šlo slyšet ve videu, vidíš. A jo, no.
A to bude slyšet. Budeme doufat. Uvidíme. Jak mi to opadá. Hej, já mám 36 sazeniček normálních a 2 ty bílé. Měli bychom si udělat totiž strop, aby jsme neviděli, jak prší. Tam. Pak tak hlasitý. Zagáry to není, já to skoro vůbec neslyším. Kam je taky. Ty bogo, jak je to vysoký. Děláš si srandu? Co pak? Enderman zase čoruje? Ne, ale jakože zase čeruje. No, to je světoznámá čerpa. Ale No. ne, ono, ten strom byl... Ty jo, hej, pojď se podívat, kolik je tady zombíků, ty vole. Počkej, já už jdu. Tak to je mazé, Zochu, to chce něco trošku většího, tohle nepřežijem. Pojď mi pomoct. Ty vole. Ne, já jsem tuhej, do háje. Já mám u sebe ty 300 dřeva. A doufám, že to ne to. Ne, to tady vypadalo jako to ne, ale ne, oni jdou zase po mně, hej, jděte na Grulana. To tak díkno. Já mám u sebe zase 2 srdíčka jenom, hej, jestli bouchne, super bouchne. Jestli bouchne, super. Já jsem to tady vysekal. Ano, hej, kde seš? Na stromě. Keci, kde? Hop. Ukaž to. Aha, už tě vidím, hej, Sakra. tady bylo tak 20 zombíků dole. On jde po mně. Dobře, Tak po ty sračko. Dostaneš. No, vidíš, jak jsi slabý. mám 2 jabka. Ještě si nedovolujte na Grulana. Ty vole, ne, pavouk mě zhodil málem dolů. Nestačil utéct pavoukovi. Já jsem byl kostku od tým, co to tam napsalo? Nestačil utéct pavoukovi, no, super. Já to musím dát do truhly, to je hrozný. Já mi to ještě ztratil. Pojď za mnou, já ti pomůžu. Tak jdem zbombardovat. Okay. Ty vogo, jich tady je. Tady je strašně moc, my jak to nemáme osvětlený a chceme vlastně, aby nám tady ty moby se spawnovaly, tak to se teďka začalo spawnovat strašně moc, začal do prdele. Byl ty předpokládám, ale já nemám meč, hoď mi meč. Pardon za ty prostě slova, to se omlouváme, ale to jinak nejde. Hej, já mám... To odstraníme. Co? To odstraníme. Nebo to tam necháme. Jo. Hoď mi meč. Nemám meč. Zombík se blíží. Proč jde po mně? Já nevím. Mě se bojí. Já nejsem tak hezký. Akorát nechápu, proč udělali všechny kůže stejný. A jo, no, to Že mohl být každý panduláček odlišný. By mohl mít třeba flag na tričku. Mohli si dát víc záležet. Hej, tady ta sazenička, tady byl strom a ona vůbec nechce jít. Hej, ona nějaká... Jaký divnej. No nic, já to jdu tady trošku... Plavý sekírka. Tady jak tak si rozházel. Tady trošku spořádám. No. Chceš sekírky vyrobit? Nějaký? Já mám ještě 2. Já nemám Ale to, já jdu nakopat pár můžeš vyrobit do šutrů. tuhly, no. Zavřu. Dobrý, tady nic není. No. Potom vám ukážeme nějaký díl, až budeme teda jakože lepší, zatím to hrajeme, dva dny to hrajeme, No, no nějak tak,
2 dny to hrajeme, nebo 3 dny, ne 2. A se nám to daří. Ježišmarja, další je pryč. Tady zase. No, On mi vlezl do bazénu. do vany, jo? Ještě mi do něho bouchl. Chuligán. Tak to jo. Hej, no a tak bychom teda některý ten díl, až potom, to nevím, tak no, nevím, jestli to stihneme do 6. ale až budeme teda nějací úplně dobří, tak bychom vám ukázali ten díl v PvPčku a celý díl by byl vlastně natáčen v PvPčku. Co to je? Pokud byste měli nějaké dotazy, jako že třeba něco máme vytvořit tady, tak napište a my se pokusíme to nějak vytvořit. No, přesně tak. Nebojte se napsat do chatu třeba, že něco nevíte, to je jedno, každý začínal. My jsme taky, když jsme začínali, tak jsme byli úplně lami a no to si třeba to si můžete myslet i vy o nás. Já jsem Pako, hej, pojď mi pomoct. Já jsem to listí mlátil mečem, mě rupl meč teďka. Hej, bacha, ale na tebe jde hodně těch. Já vím, já se jdu, ty vole. Tak to tě dobře ostřelilo. Taková střela, Já ho zhodím dolů toho creepera, ať neotravuje. To nevadí, já jsem zavřený, mě se dobijou healthy, já nemám meč. Já umlátím krumpáčem normálně ho to zaseknu do hlavy těmu skeletonovi. On netrefil. Počkej, tak já ti jdu oddělat od těch dveří. Super. Tak jo. Kolik máš těch XPček? 2. Jo, já mám taky 2. Nám se totiž stalo, teďka jsem měl 22 XPček, že a na nás vylítla úplně hromada zombíků. Honala měl myslím taky nějak 15 a všechny pozabíjeli nás, takže smula no. Nemám meč, já ty vogo, my nemáme ani meče. No, nemáme. Tak já musím vyrobit. Budu muset vyrobit, no. A já to vyrábět nebudu. Já skočím do arény a tam je to zadarmo. To bude výhodnější. Vyrobit ty sekírky. Jo, já počkám, až to popadá a zasadím tam ty další, nebo já už to zasadím teď asi, ne? Sekírky. Jo, já mám ještě jednu. Tady musí být ještě někde dřevo. Když tak jsem je dal do truhla, je jich tam asi 5 jich tam. Nevidíš tady když tak nějaký dřevo? V tým chumlu? No. Tady je, tady bývá, tady. Kde? Tak ho znič, já tě nevidím, ukaž. Nedošáhnu. Je tam je. No já tam jdu, já se tam teda portnu a... Ne, ty mrcho jedna, cipni. Napsat mě to nenechá. No dobrý, já si jdu postarat do pavoučka. Otrávíš mě pavoučku? Jsou tady 2 s enchant železnýma brnkama. Chceš vzít takový tu chujo brnko? Chujo. Ti ho vezmu. Děláme modní přehlídku. No, naberu tady pár mečů, ať máme do zásoby. Jo, asasín, no, nějaký. Kurňa, chujo brnko. Tak díky. Tady máš meč do zásoby. Jo, díky. Teď dám do truhle. Tak, dívej, tak vypadám pěkně, co? Jsi sexy. Jdu na něj. Já nemám meč. Ty já se nikdy mu ani nedostanu. I mrcho jedna bílá. Ona mi to spadlo. Hej, nevíš, jak dlouho už točíme? Já nevím teda, ale tak času máme ještě dost. Ještě chvilku. Tak 10 minut ještě. No. Dáme 30 minutový, ať to není dlouhý moc. Ať to není moc dlouhý, půl hodiny. A my jsme chtěli postavit tu
Dám nám jabko. Jo, vlastně, hej, my musíme stavit ten barák ještě. Ty vole, ještě, ať to stihneme. Teprve jsme sklidili dřevo, že ano? No, já myslím teda, aby to netrval ten díl tak dlouho, tak my postavíme baráček a tu na vesničany to si postavíme v dalším díle. Tak jak to postavíme? Normálně jak stavíš vždycky? Jo, asi jo. A mám to stavit úplně u toho, nebo jak? No jo, úplně na tým, však to potom zvětšíme, ale i když... No jo, to budeme z druhé strany, jo, jo. A kolik to dáme, jako velikostně? Tak já nevím, tak počkej, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tak 15, 15 x 15 dáme, ať to je trošku větší. Tak 20 x 20. Tak ještě 20 x 20, no. A vynde to vůbec? Jo, vynde. To bude barák. Už to, aby jsme to zvětšili trošku tam území. No. Ale toto nevím, že... Tady. To půjde do vody. Tak to nic, hej, tak to dáme na těch 15, jak říkal jsi. Jo, já to zmenším opět. Tak to bylo. Okay, 20, máš 15. Tady. No, to i tak je velký barák. Jo. Jo. No a tady to položíme, nebo jak? No jo, aby to bylo ale navrch, jakože víš co, tady. A vchod dáme tady? Asi jo, že? Ať to máme naproti generátorům. Aha, asi jo. No takhle to chceš dát. Nebo ne, tak chod dej tady. Tady. Kde? Tady já klikám, já ho tady udělám. Počkej, tak to je 15 x 15, to máš, počkej, 15 x 15, to by mělo být 13, raz, dva, tři, ne, 13, blbost. Nám to ty vole nevinde na dvě ty. Tak to uděláme to 16 x 16. Dáš srandu? Tak asi jo, protože máš 1, 2, 3, 4, Máš sekírku? Tak to rozbij. 5, počkej, 5, Uděláme dveře tady. 7. Hej, uděláme dveře tady. Však dvojitý chceš udělat, ne? A vlastně raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No dvojitý, ale my to nebudeme mít přesně. No jasně, no. Prostřed. Tak uděláme, no tak to tady zvedneme. Tak to tady rozbij, tady tu stěnu. OK, tak já to tady ukážu, teď to bude dobrý. Nám stačí jenom šířka, 16 x 15. Počkej, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, dva. Tady je 1, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Super. Takže takhle. Tak začni to stavět vedle, já to tady zatím rozbiju. Hej, ty jsi rychlejší. Tak pojď si to, no já ti to hodím, čekej. To ne. Musel rozbíjet, ale ne. A jo, vlastně, že? To je jedno. Fuck. Super. Do. Hej. Děláš si srandu ze mě? Co děláš? Já nevím. Takhle. Dobré. Počkej, to bude takhle. Já to udělám ještě tak, tak. Tak, tak. Aha, já mám u sebe ještě 3 saky dřeva. Co říká? A nad barákem bude shop, nebo jak? Hej, ne, nad barákem ne, to uděláme když tak zvláštní budovu. Dobře, ale měli bychom si ten ostrov dát do resky. Asi no, nejspíš. Jo. Počkej, takže to takhle máme. Jak chceš udělat okna? Okna? Okna, to se domluvíme, až to postavíme, jak to bude zhruba vypadat. Hej, mám tady, necháme tady trojitý? Ne, dvojitý, nebo trojitý. Ale jak to mám dát? No, Nechaj trojitý. vynechávka, no takhle, ale
tady to hned vedle dveří nech. Ale tady vychází trojitý, dívej. Trojitý okna, ale to je moc velký. Když si vezme, počkej, raz, dva. Když uděláš, hej, když máš, počkej, Tady na dvojitý to vyjde taky, no. No, tak dáme asi na dvojitý, nebo ne? Vepředu trojitý a... Ne? Ukáž, jak to bude vypadat. Počkej, já to zavřu. Hej, máš dost dřeva? Hej, já zatím zasadím dřeva. Teda Takže to nevychází tady. Hej, já nevím, počkej, já tu jdu zatím... Jo, vlastně ono je to kostkový. No. Super. Další Super, spadlo. další zámky. Takhle to musíme udělat. Dívej. Počkej. No, Tam ten tu zadní stěnu musíme udělat. Dobrý. ale ty. Musíme udělat tady takhle, že tam bude dvojitá ta. Hej, zkus to zavřít, ty okna, jakože ne zavřít, jakože udělat horní patro ještě, jakože tady tak na to polož ještě ty desky, jak to bude vypadat, ty přední okna. Že já jsem ještě neskoušel teda na baráku jakože tak, jedno To víš, já zkouším hodně věcí. Aha. A jednou jsem měl i růžový barák. A růžovej. Hej, nemáš ti dál do truhlí ty? Samplingy, jo. Jo. Máme jich nějak málo. To víš, nezbírali jsme ty, co popadaly. Hej, bojím se, aby to vůbec vyšlo. To nevinde. Kolik jich je? Hej, Kolik jich